Jdeme další závodník. Tak jdem, pojď. Pojď rychle, pojď rychle. Nesmrtelný, dělej, dělej, dělej. Dávej, dávej. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10. Pojď, Viktore, furt. Jedem. Furt můžeš. Ještě času na zpomalování, vole, dělej. Dávej. Furt čas, pojď ještě. A teď síla teprve, dělej. Pojď, ještě 5 aspoň. Dělej. Pojď. Ještě 3. Vysral se na to a zkomplikoval si závod. Borec po ním dal opět víc. Nepočítáte. Tak pojď. Dávej. Šup. Vamos. To je po 500 nějaků. To je 10. Spočítáme radši. Ty vole. To je víc dokonce. To je 12, Davide. Jo. Takže 312. Tady nebylo o čem. Ne. Když se budeš tak odpočívat, nevysel se na to, ty vole. Tak dělej, pojď. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Dávej. Pojď, jako hovno. 12, 13, 14, propnout, 15, 16, 17, 18, Viktore, pojď! 20, 30 dáš, dělej. Pojď. 3, 4, Odpočívej. Odpočin si už. Odpočin si, vole. A pojď. 4. Dělej. Pojď. Dělej. Vydej, vole, dělej, dá ještě. Pojď ještě. 1, 31, 32, Dělej. Bojuj, musíš nahnat ten bench press, dělej. Pojď. 32, Vejš, vole, dělej. 32, Po bench pressu nemohl nechat nic náhodě. A nenechal, na schybech nechal všechnu sílu, co měl. A udělal dobře. Borec, který ho porazil v bench pressu, udělal jen o 2 chyby míň než Viktor. Možná to rozhodlo. takže minutka, jo? To neslyší, kdy to 3, 2, 1, teď. Hop. Jedem. 10, 18, 11, dotýkej se 12, 13, Pojď, netuhni, vole. 15, poslední. Dělej. 20, 60. 10, Dělej, ještě 1, 2, Dejchej. Pojď ještě. Konec. 65, hezky, vole. A teď byl každý těm 36. Poslední disciplína v klasickém Viktor tempu. Na třetím místě Ondra Malý.
Na druhém místě se stejným pořadím na druhém místě měli jste stejné pořadí, rozhodl celkový počet bodů, je Michal Fop. A vítězem se stává Viktor Havy. No, dobrý.